Tomáš Papík prohrál po 2,5hodinové bitvě v semifinále turnaje Futures v Jablonci nad Nisou s Petrem Michnevem po setech 6-7 tiebreak, 6-8, 7-6 tiebreak, 12-10 a 3-6. Tomáši, jak jste viděl dnešní utkání? Tak myslím si, že to mělo docela vysokou úroveň, hráli jsme oba dva dobře, dobře jsme servírovali. Byl tam jenom jeden break, až ve třetím setu mě breaknul, jinak všechno bez breaku. Což si myslím, že svědčí o tom, že jsme hodně kvalitně servírovali. Oba dva jsme měli šance i na returnu, ale nevyužili jsme to. V první set si myslím, že jsem měl o trošku navrch, ale prostě koncovku jsem vůbec nezvládl, prohrál jsem si ten set ze setbolu. I jsem měl jeden na servisu, takže tam dali centimetry, no, tam jsem možná dal lesu, možná ne, no, zahlásil mi to. No a druhý set byl něco podobného, no, tam jsem spíš odvracel já víc breakballů než soupeř a i matchballů, takže ten byl vydřený určitě. No a pak ve třetím setu jeden výpadek ode mě na servisu, udělal jsem dvě lehké chyby, Petr dobře zahrál a sešlo se to takhle, že mě tam breaknul, no a pak už to v klidu doservíroval, no. Dostal jste od soupeře 27S, to se skutečně málo kdy vidí. Čím to bylo? Byl ten jeho servis tak obtížně returnovatelný? Určitě, bylo to obtížný, ale já si myslím, že já ten return nemám úplně ideální. Na tom podle mě moje hra, na tom mám nejvíc na čem pracovat, na ten return úplně se tam necítím, nevím pořádně, jak se tam k tomu mám stavět, takže tam furt jakoby to hledám, takový to nějaký ideální postavení a jak prostě do toho balonu jít, takže na tomhle to mám hodně mám na čem pracovat, ale prostě soupeři bude servírovali, tak by to bylo hrozně těžký ho returnovat. Vy jste byl v prvním setu ošetřován, měl jste znovu problémy s novou raketou nebo s loktem? Já už jsem hrál s tou starou, ale ten problém tam nějaký je. Já už jsem si myslel, že to vymizelo. Včera jsem byl u paní fyzioterapeutku před zápasem, dneska jsem to možná trošku podcenil, nebyl jsem u ní, nevzal jsem si prášek. Myslel jsem, že to bude dobrý, protože v rozehře jsem to vůbec necítil, ale jak jsme začali hrát, tak po dvou gemech mě to rozbolelo, tak jsem si ji zavolal hlavně kvůli tomu, abych dostal ten prášek a aby to nějak co nejdřív zapůsobilo. Vydrželo to už v pořádku až do konce zápasu? Jo. Jenom ten první set mě to bolelo z začátku druhého a pak ten prášek asi zabral a už to bylo dobrý, už jsem hrál bez bolesti. Možná rozhodující moment toho prvního setu byl v tiebreaku, kdy jste vedl 6-4 a podával jste. Co se tam přihodilo? Tak já jsem podával první servis na téčko. Čárovi mám pocit, že ukázal dobrý. Bylo to ESO teda jinak, no, Čárovi ukázal plně, že byl dobrý. Empire to opravil, že byl out, no tak možná, že byl out, možná, že ne, nevím, těžko říct. Takže takhle tam hráli ty centimetry, no a pak přes druhý se šlo do výměny a tam jsem to zkazil, no, po náročné výměně. A ten druhý setball? Tak to mi Petr dal ESO z druhého servisu, no, takže to bylo taky pěkný. A vy jste dostal S z druhého servisu při setballu víc, ve druhém setu v podstatě za identického stavu, myslím, že to bylo tedy 6-7, tak soupeř zkazil první servis, pak dal dvakrát prasátko z druhého servisu a na potřetí vám dal z druhého servisu ESO. Co jste na to říkal? No, to jsem ještě neviděl, no. To bylo velký, no. Takhle jako pátým servisem ESO, jako, že to riskne, bylo neskutečný, no. Tak jako dobrý, no. Věřil jsem na to, jak to tam dál, ale pěkný, no. Dobře to zahrál. Ještě se vrátím, ještě následně měl matchball soupeř a měl na raketě výhru. V podstatě, kdy forehand směřoval v podstatě k vítěznému míči, ale zahrál ho příliš dlouhý. Vnímal jste to? Jo, tak tam už měl úplně hotovýho, tam už tu výměnu měl dobře rozehranou, měl nahraný forehand na téčku a nevím, prostě to trefil nějak rámem, ulítlo mu to, tak stává se to, no, tam už jsem myslel, že je konec, no, ale tak vrátil mě tímhle tím nějak do zápasu. Vy jste pak dostal ještě další ESO druhým servisem,
Stává se to často, stává se vám to často, že vám někdo takhle střílí esa z druhého podání? Ne, to se mi často nestává. Včera jsem jich, myslím, taky pár dostal, ale takhle jakože často, že by mi to tam takhle servíral na jistotu v podstatě esa, dal minimum deblů, v podstatě jako riskoval toho hrozně moc a těch deblů já nevím kolik dal, nepočítal jsem to, ale podle mě bylo hrozně málo, takže klobouk dolů, no, že to takhle zvládl. Zkuste, jenom soupeř dal jedinou dvojchybu za celý zápas. Zkuste ještě popsat svůj setball, kterým jste dostal zápas do třetího setu. No, podle mě to, jo, šlo to přes druhý servis, já jsem z toho běhl do forehandu, šel jsem do toho na riziko maximální silou, do jakoby inside out forehand, Petr mi to ještě vyškrábl a pak jsem zabil forehand do druhé strany. Vy jste ve druhém setu měl už jednu kritickou chvíli, kdy jste za stavu 3-3 prohrával při svém servisu 0-40. Tam jste velmi odvážně vlastně odvrátil na síti ten druhý breakball a při tom třetím jste zahrál skutečně neuvěřitelný forehand po lajně. Kde se ve vás vzala ta odvaha? Tak já to takhle hraju vždycky, takže prostě, kdyby tam spadne nebo ne, to nemá cenu se bát, prostě jít do toho, protože kdybych to jenom napinkával, tak Petr by mi to stejně neskazil a pak by mi to zabil, takže prostě já to takhle hraju, když je vypjatý stav, tak se snažím do toho jít a nečekat na chybu soupeře, zahrál jsem to i takhle teďko dneska a budu to tak hrát vždycky, takže tak. Ve třetím setu to bylo dlouho vyrovnané, vlastně rozhodla tam ztráta servisu za stavu 2-3. První breakball jste odvrátil, při tom druhém jste zahrál forehand v podstatě do plachty. Co se tam stalo? Tak Petr mi to tam dobře zčopnul a já jsem to trefil rámem, no, letělo to do plachty. No. Chtěl jsem nabíhat na síť, chtěl jsem to vyliftovat a bohužel jsem to netrefil. Trefil jsem to rámem, no, a letělo to do plachty. Měl jste celkem 4 breakbally při podání Petra Michneva. Který si nejvíc vyčítáte? Tak to nevím. Už se ani nepamatuju ty breakbally. Pardon, nevím. Vlastně do konce zápasu po tom breaku už vám toho soupeř mnoho na svém servisu nepovolil. V čem myslíte, že byl soupeř celkově o ten kousek lepší? No, možná na tom byl trošku líp fyzicky, možná, že na tom byl líp. Já si myslím, že obou už nám možná trošku, jakoby, že už byla cítit únava. A vlastně Petr to dobře zvládl. No. Mě ten jeden servis prostě utekl, no, v celém zápase. Myslím si, že to není špatný se za 3 sety prohrát jednou servis, ale bohužel stalo mi to zápas. Petr Michnev tady minulý týden vyhrál. Ten zápas nebyla žádná ostuda. Budete na turnaji v Jablonci vzpomínat dobře? No, ostuda to určitě není, ale vzpomínat dobře nebudu, protože vím, že Petr je kvalitní hráč, tady vyhrál turnaj, vyhrál toho spoustu, ale já jsem do toho zápasu šel, že si vůbec nepřipouštím, že bych mohl prohrát. Já prostě jsem chtěl vyhrát a mrzí mě to, že jsem prohrál. A samozřejmě je to ostuda, udělal jsem, co jsem mohl, takže si nemám co vyčítat, takže nebudu z toho nějak extrémně zklamaný, nebo jsem zklamaný, ale nebudu si nic vyčítat. No, takhle nevím, co bych dal. Loňský rok jste skončil na 1101. místě, letos se posunete do první pětistovky, jste spokojený s tím, kam jste se za ten rok posunul? Určitě jsem spokojený, kdybych už letos nic neuhrál, tak je to úžasný posun, jsem za to moc rád, ale budu makat co nejvíc na sobě, aby to šlo ještě vejš. Máte problémy s rukou, příští týden máte hrát v Opavě, jak to vypadá s vaším startem, zúčastníte se jí? Zúčastním se, to není, to je jenom trošku podle mě namožená ta ruka, takže nic hroznýho. Minulý týden jsem měl daleko větší zdravotní problém, o kterých jsem ani nemluvil, bylo mě koleno a rameno, to mě teďko nebolí, takže tohle to si myslím, že není nějaký velký problém, takže určitě nastoupím. Poslední otázka, budete tam hrát i 4 hru a s kým? Ano, budu hrát s Davidem Poliakem, stejně jako minulý týden. Tenhle týden jsem nechtěl hrát kvůli tomu, že jsem měl ty drobné zdravotní problémy. Tak Tomáši, ať se vám daří a hodně štěstí v Opavě. Děkuji.